Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska začínám točit novou sérii. Tato série se bude jmenovat Ukázky serveru a o co tu půjde? Půjde tu o to, že já si vždycky prostě najdu nějaký server a pokud se mi bude zdát nějaký dobrý, bude mě bavit, bude mít nějaké výhody a tak vám natočím jakoby video, řeknu vám, co tady je, co tady není, jaké jsou warpy a tak. Do popisku videa vám dám vždycky IP adresu a budu takhle vlastně dělat takové reklamy na takový prostě nějaký servery, které mě třeba baví, na kterých hraju, který mají dobrý adminy a tak. Takže já jsem na prvním serveru, je to Headshot server a hraju na něm asi tak teprve 4 hoďky. Je to sice málo, já vím, ale jsou tady, už jsem tady našla 5 dia, ukážu vám, kde byly, abyste mi to věřili. Tady spadla kráva. Tady máte zase free, takže se nemůžete zabít. A bylo to tady jak na hlína, tak tady takhle to bylo. Portuje se na mě Čenda, že já ho portnu a já jsem to dělala do dolu. Takže takhle portneme a vlastně na tomto serveru hraju s kámošem, jeho video vám dám do popisku videa, nebo video, jeho kanál prostě v popisku videa, je to cornoutgaming.cz a budeme tady udělat takovouhle zahrádku. Tady máme krávu, tamhle někdo bydlí a já, jak jsem se připojila na tento server a Čenda mě otravuje. Jak jsem prostě to hledala, jak jsem letěla, až jsem doletěla na jedno takové místo, kde bydlí tady ten Hayden 1214. A hraje tady se svou ségrou, nevím jestli mladší nebo starší, a bydlou tady, hele, tady je. A vlastně já teďka, tady je Čenda. Tak. Já se k němu nějak pokusím dostat. Už máme ahoj Hayden. A vlastně on mi dal 2 diamanty. A dám tady tu ironovou čapičku a ironové boty. A vlastně on mi tak nějak pomohl do toho začátku prostě. A Čenda se odpojil. Jo, super. Já mu pak zavolám, až natočím toto video. A vlastně teďka vám ještě ukážu warpy. Jsou tu warp doly. A je dřevo, lapis lazuli, redstone, vlna, cobblestone, zlato, iron, glowstone. Tady nevím, co je. Tady to nemají ani napsaný a mi přijde takový zvláštní. Tady je uhlí. Myslela jsem, že tady jsou pro mě jakoby diamanty. A pak jsem si řekla, ne, to je blbost, to by to tam napsali a to. Ale prostě podle toho, jak tam je takhle vytěžený úplně do mrtě, tak se mi zdá, že tam jsou diamanty. Pak tady máte warpidlo. Máte to prostě zdarma. Nikdy vám nemůžu dát ban, že mu zabít třeba majetek nebo tak. Pak tady máte
shop? Ne. Tak počkej, jak si dáme. Jo, odkopávačka, oni tady shop nemají asi, to nevím. To mají nějakou rozbitou. Někdo jim to griefl. Warp příroda tady je. Já bydlím kousek odtud. Tímto směrem, myslím. Pak tady je ještě Warp PvP. A za antivirus se omlouvám. A tady jakoby máte nějakou čestku. Já vám nemůžete. A to PvP se mi celkem líbí. Mají tady dobře udělaný. A mají tady pravidla. První pravidlo zákaz GM, Fly a God. Druhé pravidlo negriefovat. A třetí pravidlo zákaz all věcí. A tady je Warp VIP. Tady je sponzor. Ten pro Čechy stojí 29 korun a pro Slováky 4 eura a je to navždy. A má výhody jako kick a ten ban a to, co má VIP a extra VIP, to se ještě tady podíváme. Tady je extra VIP, pro Čechy 50, pro Slováky 2 eura a má game mode, God a jump a ještě má to, co má VIP. A VIP má enter čestka, pak head, že si dáte blok na hlavu, pak heal a výhody se ještě doplňují. Pro Čechy to stojí 30 korun a pro Slováky je 2 eura. Takže vlastně je to takový celkem výhodný. A já dám spawn. Promiňte za ten hlas, mám trochu rýmu. První pravidlo, zákaz griefování. Druhé, zákaz nadávání do chatu. Třetí, zákaz mít all věci. Čtvrtý, respektujte adminy. Pátý, zákaz dělat reklamy na jiný servery. Šestý, nežebrat o OP a game mode. A sedmý, nečitovat třeba jako je X-ray a podobně. A poslední, 8. zákaz navádění hráčů a pak je zabíjet. To znamená to, že třeba uděláte si nějakou díru úplně hluboko, pak, nebo třeba lávu a prostě jim napíšete, kdo se port nedá mu diak, vy mu budete věřit, portnete se na něj a on vás portne do té lávy a vlastně vy budete hořet a i když vám zbyde třeba 2 srdíčka, tak on vás potom dorazí. A to je tady zakázáno. To je na tom jedna výhoda. A to je z tohoto serveru asi všechno. Takže já se s vámi loučím a čus.